A dneska máme dokonce příležitost mít profesionálního historika, pana docenta Martina France, který se obdobím zabývá s vědeckou politikou a z jeho úst si můžeme vyslechnout, jak to vlastně bylo. Je nesmírně obtížné hovořit o Františku Šarmovi před mnoha lidmi, kteří, když mnozí z nich, se s ním osobně pravidelně setkávali. Každý z nich má svůj pevný obraz této velmi výrazné osobnosti v sobě a je zajímavé, že tyto individuální obrazy se liší od sebe jen relativně málo. Shodují se jak v líčení fascinujících rysů charismatické osobnosti, tak i určitými poznámkami o některých slabostech Františka Šorma, ostatně slabostech, které provázejí každého velkého šéfa, jako je nechuť ke kritice vlastní osoby, zvláště je-li pronášena na veřejnosti, nebo sklon k určité aroganci, který ovšem zmiňují u Františka Šorma především lidé z jiných oborů, než byla organická chemie a biochemie. Akademik Šorm vyhlíží jednoznačně a konstantně nejen ze vzpomínek, ale i z většiny dochovaných archivních materiálů. Tak jako se chemici ve své vědecké práci jen málo kdy vracejí k textům starším řekněme 10 let, tak i František Šorm uvažoval především v dimenzích současnosti s výhledy do budoucna. Nijak zvlášť si nepotrpěl na retrospektivy ani v letech, kdy mnozí věci k ním mívají sklon. Spíše se snažil pokračovat dál ve své vědecké práci, i když podmínky pro to byly velmi komplikované. Zároveň si však vždy pečlivě udržoval svůj image. V dochovaných materiálech i vzpomínkách figuruje jako přísný manažer, pečlivě dohlížející zejména na dodržování pracovní doby, zejména na včasný příchod do práce. A historiky o skrývání se pozdě přicházejících zaměstnanců před ostřížím zrakem velkého šéfa jsou naprosto běžné. Stejně jako popisy jeho názorů, že nejen noviny, ale i odborná literatura se mají studovat výhradně v mimo pracovní době. Přes obrovské pracovní vytížení díky své fenomenální paměti František Šorm velice přesně sledoval postupy prací na jednotlivých výzkumných úkolech a zároveň pečlivě dbal například i na dodržování bezpečnostních předpisů. Přes veškerý odstup, který si udržoval a který i tímto demonstroval, ovšem nepatřil k nějakým morousům a místy dokázal projevit i určitý smysl pro humor. Trochu to ale někdy vypadá, že se jednalo spíše jen o jakousi rozmarnost a veselost v rámci aktivit, které se dnes udržují, označují slovem team building. Ostatně František Šorm význam týmové spolupráce opakovaně zdůrazňoval a upevňování kolektivu pracovníků věnoval mimořádnou pozornost, ať už tak činil v rámci různých ústavních besídek a estrad, nebo při společných sportovních pobytech, tedy především lyžařských pobytech, jak vidíme, zejména v Krkonoších, kde ústav získal i podnikovou chatu. Ale ani při těchto příležitostech nenechával František Šorm příliš nahlédnout do svého nitra. Bohužel ti lidé, kteří k němu měli opravdu lidsky blízko, jako byla jeho manželka a spolupracovnice Zoja Šormová a také další jeho blízký spolupracovník Josef Rudinger, žádné relevantní svědectví nezachovali a tak v mnoha ohledech tápeme.
svoji negativní roli tu jistě sehrála i doba, v níž František Schön rozvíjel svoji kariéru. Těžko mohl v letech 1939 až 1980 zcela volně nechávat průchod svým názorům a pocitům, zejména když nechtěl ani v nejmenším ohrozit hlavní plod své činnosti a objekt veškeré své péče, tedy Ústav organické chemie a biochemie. Právě vztah k tomuto pracovišti a zprostředkovaně i k Československé akademii věd již předsedal v letech 1962 až 1969 jasně určoval veškeré jeho veřejné postoje. Pro pochopení osudu a veškerých zákrut konání každého člověka je mimořádně důležité, když identifikujeme jeho hlavní životní cíl. A ten se u Františka Schöna jeví nadmíru jasně. Chtěl vybudovat mezinárodně respektované pracoviště, jedno z nejvýznamnějších světových center bádání v oblasti organické chemie a biochemie, disponující periodikem, jehož renomé se mělo soupeřit s nejvýznamnějšími časopisy v oboru chemie. A chtělo vybudovat tady, v Československu, i když už v druhé polovině 60. let připouštěl, že je to poněkud romantická myšlenka. Nicméně držel se jí s obrovskou vůlí a vírou a byl pro ní ochoten ke krokům, které z dnešního pohledu mohou vyvolávat i značné rozpaky. Ve vynucování určitých sporných činů byla doba bohužel doslova nenasytná. Po roce 1945 bylo jasné, že doba osamělých géniů, bádajících prakticky na koleně, je dávno pryč a budoucnost chemického výzkumu leží v dostatečně přístrojově vybavených vědeckých ústavech umožňujících týmovou spolupráci. Z této skutečnosti František Schön vycházel a zároveň mu bylo zcela jednoznačně jasné, že jedinou institucí schopnou podobný ústav vybudovat a provozovat je v československých poměrech stát. Historici se dlouhodobě přou o vztah Františka Schöna a komunistické strany. Na jedné straně je zcela zřejmé, že nepatřil k nadšeným přívržencům komunistické ideologie se vším všudy jako jeho generační druh a dlouholetý rival, zakladatel biologického, respektive mikrobiologického ústavu Ivan Málek. Na straně druhé však na rozdíl od další klíčové osobnosti české poválečné vědy Otty Wichterleho byl víc než 20 let loajálním straníkem, který neváhal dlouhou dobu aktivně komunistickou politiku podporovat a postupně se propracoval až do pozice člena ústředního výboru KSČ. Nelze však pochybovat, že politickou kariéru vnímal jen jako podmínku pro bezproblémové naplňování své hlavní životní vize, tedy onoho budování světově uznávaného badatelského centra v organické chemii a biochemii. Je jistě zajímavé, že stejně jako v případě zmíněného Ivana Málka, to byla jeho manželka, a nikoli on, kdo se pohyboval v prostředí prokomunistických studentských organizací již v meziválečném období. Sám se stal členem KSČ až po skončení druhé světové války, tedy v době, kdy se k této straně přiklánilo obrovské množství intelektuálů. Nejednalo se však podle mého názoru o nějaký cynický kariérismus nebo o čistě pragmatické rozhodnutí. Domnívám se, že František Schön skutečně věřil, že právě společenské změny prosazované komunistickou stranou umožní mohutný rozvoj bádání v přírodních vědách, mimo jiné i díky soustředění všech prostředků prakticky do jedněch rukou. V období první republiky se zejména některá experimentálně náročná odvětví základního výzkumu nepřinášející okamžitý zisk příliš nerozvíjela a i František Schön stejně jako řada jeho současníků věřil, že nyní přicházejí nové časy. Zároveň i on byl zasažen dobovým budovatelským étosem a snažil se přispět výsledky své práce i ke zlepšení života všech obyvatel země. Nejbližší mu byl v tomto ohledu výzkum zaměřený na přípravu léčiv nejrůznějšího druhu. Zpočátku se jeho zájem ještě soustředil na antibiotika a další protizánětlivé látky. Později se do potředí dostávaly různé steroidní přípravky a zejména preparáty pro boj s rakovinou.
Na samém sklonku 40. let se František Scheun se skupinou dalších přírodovědců a lékařů, včetně například budoucí ředitelky farmakologického ústavu ČSAV Heleny Haškové, vypravil na několika měsíční stáž do Sovětského svazu. Z účastníky výpravy, které vidíme na tomto obrázku, František Scheun tedy je druhý zleva, z účastníky výpravy se počítalo na přední místa v biologickém, lékařském a chemickém výzkumu. Nechybí tam ani třeba Karel Jaška, nechybí tam Ivan Málek. Za tímto účelem měli být důkladně indoktrinováni různými tehdejšími naukami, jako byl lysenkismus, pavlovovství či mičuinství. Právě zde však František Scheun, tehdy již ředitel čerstvě zřízeného ústředního ústavu chemického, osvědčil svůj zdravý skepticismus. Odmítl nekritické nadšení pro cokoliv ruského, absurdním šarlatánům se podle svědectví Heleny Haškové postranně pošklaboval a pozornost věnoval skutečně jen oblastem, kde Sovětský svaz měl co nabídnout. Dokonce odjel ze Sovětského svazu zvlášť, dřív, aby se raději věnoval organizačnímu budování ústavu. Již tzv. První Gottwaldova vláda si stanovila za cíl vybudovat Akademii věd nového moderního typu, tedy jako síť ústavu základního výzkumu. František Scheun patřil mezi vědce, kteří se do realizace tohoto plánu zapojili s velkým zápalem. Naplno se zde osvědčil jeho mimořádný organizační talent. Jeho nepochybnou výhodou bylo, že rozhodující orgány řadili mezi relativně malou skupinu vědců, u nichž se nepochybná lojalita snoubila s rovněž nepopiratelnými vědeckými a organizačními schopnostmi. Stal se vědeckým sekretářem ČSAV, ale jeho vliv v nové instituci, zaštiťující prakticky veškerý základní výzkum v zemi, byl výrazně větší, protože prezident ČSAV Zdeněk Nejedlý velmi rychle stárnul a jeho aktivita se výrazně omezovala. A první místo předseda Wilhelm Laufberger zrovna organizačním talentem nevynikal. Ve svých 40 letech se tak František Scheun stal fakticky nejmocnějším mužem české vědy, a o 10 let později se tato jeho pozice naplnila i formálně, když se po smrti Zdeňka Nejedlého stal jeho nástupcem. Je skutečností, že se zejména v průběhu 50. let František Scheun nevyhýbal žádaným politickým prohlášením i s náležitým expresivním ideologickým podbarvením. Zároveň ale dokázal docenit význam zapojení do mezinárodních vědeckých sítí a vedle odborníků z východních zemí dokázal do ústavu přilákat i špičky tehdejší západní vědy. Zejména američtí badatelé však často nechápali dostatečně realitu doby a někteří z nich vnímali Františka Scheuna pouze jako fundamentálního komunistu, přestože zároveň oceňovali vědecké výkony jim řízeného pracoviště. To platí jak o Karlu Čerasim, tak například i o ve Švýcarsku žijícím a původem chorvatském nositeli Nobelovy ceny Vladimíru Prelogovi. Nevěděli ale, že na rozdíl od některých svých kolegů se nenechal František Scheun ve své odborné činnosti politickými pravidly nikdy limitovat. I v dobách, kdy sovětští vědci halasně odmítali například práce Christofa Kelka Ingolda, zasazoval se o jejich překlad do češtiny a používal jeho knihu jako jednu z hlavních učebnic. Tady konec konců máme. Jo, tohle to je František Scheun, jako když nastupoval úřad předsedy ČSAV. A tady je teda ta zmiňovaná kniha. Ve smutně proslulých prověrkách roku 1958 nejen dokázal František Scheun ochránit prakticky všechny své vědecké zaměstnance, tedy vědecké zaměstnance
ústavu, ale pomohl i již zmíněnému Ottovi Wichterlemu, když tento špičkový vědec a vynálezce přišel o svoji bázi na Vysoké škole chemicko-technologické a pomohl mu tedy vybudovat samostatný ústav makromolekulární chemie v rámci ČSHV. 50. léta, především jejich první polovinu, máme většinou spojeny s představou teroru a vykonstruovaných politických procesů. I do ústavu organické chemie ČSAV, jak se tehdy nynější ústav organické chemie a biochemie nazýval, ozvuky těchto tragických dějů dolehly, když mezi postiženými byl i například komunistický národohospodář a otec jedné z nejvýznamnějších vědeckých osobností pracoviště Josefa Rödingera. Nicméně i díky Františku Šormovi ani tato skutečnost neměla žádný vliv na Rödingerovo působení v ústavu. Právě ředitel Šorm se také zasloužil o to, že na 50. léta vzpomínali a vzpomínají pamětníci především jako na dobu mimořádně intenzivní práce. Kádr zaměstnanců byl velmi mladý a rozhodně v něm nechyběly kreativně myslící osobnosti, které svými myšlenkami dokázaly vynahrazovat to, co chybělo na vybavení přístroje i potřebnými materiály. Při rekapitulujícím pohledu ze 60. let se tak předešlé desetiletí pro nás možná trochu překvapivě jevilo tehdejším představitelům ústavu jako produktivnější. Samozřejmě zde pomáhal asi fakt, že na rozdíl od biologie, chemie tolik neovlivňovala nejrůznější sovětská ideologická učení. Přes všechny dobové problémy se již v polovině 50. let plně prosadila orientace na vývoj na západě, k čemuž přispívala i perfektní znalost angličtiny dvou vědců, kteří za druhé světové války žili ve Velké Británii. Josefa Rödingera, tady na obrázku, a Jiřího Sichra. Ale i František Šorm ovládal zřetelně lépe angličtinu než ruštinu. Hlavní mezinárodní vědecké periodikum Collection of Czechoslovak Chemical Communications koketovalo s ruštinou jen velmi krátce, než se zcela přiklonilo k angličtině. Samozřejmě i v této době chod ústavu narušovaly občas různé ideologicky podbarvené schůze a shromáždění, jejich četnost a doba trvání však značně zaostávala za situací v 70. a 80. letech, protože ať už bylo Šormovo politické přesvědčení jakkoliv pevné, rozptylování v práci rozhodně trpět nehodlal. Poměry se postupně uvolňovaly, první pozitivní změny se projevily už v druhé polovině 50. let a ústav tehdy navštívili špičkoví vědci, včetně některých nositelů Nobelovy ceny, a také se objevovaly první vlaštovky ve výjezdech, zatím spíše krátkodobých na západní pracoviště. Akademik Šorm rozvoj mezinárodních styků všestranně podporoval, stále však nestrácel ze zřetele svoji hlavní ambici vybudovat z pražského pracoviště celosvětově proslulé centrum bádání. Velmi brzy postřehl, že mnozí, zejména mladší zaměstnanci, netouží po studijním pobytu na západě, ani tak proto, že by chtěli rozšiřovat svoje znalosti o nových experimentálních metodách a navázat důležité vědecké kontakty, ale spíše proto, aby si trochu sociálně pomohli. Na začátku 60. let totiž i několika měsíční pobyt v zahraničí mohl při dostatečně skromném životě umožnit získání nejdůležitějšího symbolu luxusu tehdejšího Československa – osobního automobilu. Šormovu hrdost hluboce uráželo, že některé západní laboratoře vnímali mladé pracovníky ČSAV především jako levnou pracovní sílu, která se spokojí s výrazně nižší mzdou než kmenoví pracovníci. František Šorm snil o naprosté reciprocitě a věřil, že ústav organické chemie a biochemie dokáže přilákat na stáže naopak i pracovníky z předních západních laboratoří. I když se podařilo některé podobné kontakty navázat, jednalo se pak nakonec spíše o výjimky. Můžeme se ptát, zda právě v 60. letech se Šermova vize ústavu jako respektovaného mezinárodního centra bádání přes veškeré uvolňování v politické oblasti
nestávala stále více iluzí v souvislosti se zaostáváním rychle se vyvíjícího přístrojového vybavení a velkými potížemi s dodávkami chemikálií nutných pro pokus. František Šorm se v první polovině 60. let přepracoval na samotný vrchol své kariéry. V této pozici samozřejmě mohl svému domovskému ústavu, němž si udržel funkci ředitele, všestranně pomáhat. Ale i jeho zdroje byly limitované vzhledem k obrovským potížím tehdejšího československého hospodářství. Významná oficiální pozice sebou nesla nejenom další zátěž v podobě četných funkcí, včetně členství v UVKSČ a poslaneckého mandátu. Tady je hlasovací lístek. Vidíte, že byl poslancem ve volebním obvodu číslo 1 Praha Hrad. Ale také obrovskou porci zodpovědnosti za nejvýznamnější instituci základního výzkumu v Československu v situaci, kdy tato instituce musela stále intenzivněji bojovat o svoje místo na slunce. Její fungování se snažil již před smrtí Zdeňka Nejedlého zpružnit a prosadil restrukturalizaci ČSAV, která alespoň dílčím způsobem omezovala tendence k jejímu nadměrnému stárnutí a kostnatění. Vypracoval i ještě razantnější plán, který se mu však nepodařilo plně realizovat. I v samotném ústavu se snažil čelit dopadům nehybnosti a stárnutí, mimo jiné zaváděním časově limitovaných smluv. Nemohlo samozřejmě tušit, že tento institut bude na počátku tzv. Normalizace brutálně zneužit. Aby dokázal prosadit co nejvíce ze svých smělých plánů, potřeboval samozřejmě zajistit si podporu rozhodujících politických špiček. Tento úkol však vyžadoval velmi složité manévrování a samozřejmě neustále potvrzování loajality. Velmi ostře se proto vymezoval především proti všem, kteří podle jeho názoru ohrožovali pozici Akademie věd nebo samotného ústavu organické chemie a biochemie. Tedy i proti emigrantům či kritikům veřejných poměrů z řad pracovníků ČSAV, jako byl filozof Ivan Sviták. Tyto kauzy mu později byly některými pamětníky nebo historiky přičteny k tíži, stejně jako jeho malé pochopení pro některé společenskovědní oboje. Na druhé straně však právě v této oblasti podnítil budování multidisciplinárních týmů, které významně přispěly ke změnám společnosti v průběhu 60. let. Jejich odkaz je z některých hledisek dodnes aktuální. Zároveň jako předseda ČSAV usiloval o omezení politických zásahů do vědy a dění v ČSAV obecně a naopak prosazoval povinnou oponenturu všech klíčových politických a hospodářských kroků ze strany vědecké obce. Tento plán se sice podařilo vtělit i do akčního programu KSČ přijatého v dubnu 1968, ale bouřlivý politický vývoj i jeho realizaci zabránil. Stejně jako v předchozích letech, i v průběhu onoho proslulého roku 1968, František Šorm vystupoval jako umírněný technokrat, který se soustředil na vybudování co nejlepší pozice pro základní výzkum i samotnou ČSAV v měnících se společenských podmínkách. Musel přitom čelit i kritice skupiny bývalých členů Královské české společnosti nauk a České akademie věd a umění, která ostře kritizovala způsob vzniku ČSAV i její preferování přírodních věd. Někteří radikálové také obvinovali samotného Františka Šorma, že se chová i nadále příliš opatrnicky, ale nebyli přitom do úvahy skutečnost, že nesl zodpovědnost za fungování instituce z mnoha tisíci zaměstnanci. Navíc nechtěl, aby bouřlivé politické události negativně ovlivnily koncentrovanost na plnění vědeckých úkolů. Život předsedy Československé akademie věd a ředitele ústavu organické chemie a biochemie zásadně proměnil 21. srpen 1968. V klíčovém období svého života, tedy po srpnové okupaci, zvolil František Šorm cestu, která sice znamenala osobní kariérní konec,
ale zároveň nejméně poškozovala samotný ústav a ČSAV. A zároveň si zachoval osobní čest. Jako předseda ČSAV ostře vpad sovětských vojsk a vojsk dalších členských států Varšavské smlouvy odmítl a adresoval v tomto smyslu jednoznačný dopis i svému sovětskému protějšku, akademiku Mstislavu Keldyšovi. Ve svých názorech pak přes všechen tlak se trvával i v následujících měsících a letech, což dal najevo i při hlasování o smlouvě o takzvaném dočasném pobytu sovětských vojsk v Národním shromáždění, když se společně s dalšími 9 poslanci zdržel hlasování. Na základě enormního tlaku, který na něj byl vykonáván, se na podzim 1969 rozhodl rezignovat na funkci předsedy ČSAV. Za nastupující takzvané normalizace pak došlo k jeho vyloučení z KSČ a byl zbaven také ředitelského místa v Ústavu organické chemie a biochemie, který založil a s takovou péčí budoval a spravoval. Aby mohl i nadále působit v ústavu, byť jenom jako vedoucí malé výzkumné skupiny, zavázal se, že se zcela vzdá jakékoliv veřejné aktivity. Toho se pečlivě držel v následujících letech, i proto, aby nepoškodil ústav, na jehož prosperitě mu tolik záleželo. Navíc v té době velmi tížil zhoršující se zdravotní stav jeho manželky Zoji, která trpěla roztroušenou sklerózou. Svoji pozornost ve vědecké oblasti soustředil František Fischer v tomto období na velmi perspektivní oblast výzkumu nových typů insekticidů, v němž jeho tým doceloval vynikajících výsledků. Ústav vedl až do roku 1977 jeden z nejbližších Schermových žáků, Vlastimil Rout. Do exilu však po roce 1968 odešli někteří jeho další spolupracovníci, jako brzo zemřelí Jiří Sicher či Josef Rudinger. Zde je dopis, kterým Josef Rudinger oznamoval Františku Schermovi smrt Jiřího Sichera. Je to prakticky jediný dopis osobního fondu Františka Schorma, který je skutečně psaný v osobním duchu i s oslovením milý Františku. Tehdejší vedení ČSAV si nakonec přes odpor ředitele Hrouta vynutilo, že František Schorm musel odejít do důchodu a následná pracovní smlouva mu později nebyla prodloužena. František Schorm strádal v tomto období především odloučeností od světové vědy, když nemohl vycestovat na žádnou akci ani v případě, že vedoucí strana nabídla, že převezme veškeré náklady. Je jasné, že odloučení od ústavu velmi nepříznivě ovlivnilo jeho zdravotní stav a přispělo k jeho potížím se srdcem. František Schorm podlehl v roce 1980 druhému těžkému ataku infarktu myokardu. Zde je jeho parte. Vzhledem k atmosféře doby nemohlo rozloučení s klíčovou osobností české vědy 50. a 60. let 20. století a vysoce mezinárodně uznávaným badatelem proběhnout dostatečně důstojně, tak, jak by si to přáli jeho dřívější spolupracovníci. Ústav se to snažil napravit ve změněných poměrech u příležitosti 10. výročí Schermovy smrti v roce 1990. Ale rozbouřená doba s minimálním odstupem od předlistopadové éry se také ukázala jako málo vhodná na skutečné zhodnocení a ocenění Schermovy osobnosti. Teprve nyní, v roce, kdy jsme si připomněli z té výročí Schermova narození, snad můžeme po pečlivém zvážení všech limitů daných dobou, v níž rozvíjel svou kariéru, vyzvihnout jeho nepopiratelné organizační a vědecké schopnosti, díky nimž položil základy jednoho z nejvýznamnějších současných center vědeckého výzkumu přírodních věd v České republice i v mezinárodním srovnání. Velkolepé vize, které provázely celou jeho profesní dráhu,
došly naplnění, byť možná ne zcela úplné. V každém případě se domnívám, že kdyby se podíval na současný stav Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, dospěl by k pocitu, že svůj život nepromarnil a výsledek stál za všechna přemáhání a životní kompromisy, kterých musel udělat ve svém životě rozhodně více, než by si on sám přál. Děkuju vám za pozornost.